Tak, tak dobieha. Všetci musia behať. Všetci na prestíži musia behať. Ja viem, že všetci, ale do s kým začína. Debil, kto začína inak. Ferdy, doskákej. Zdeníme sa do dvoch skupín a urobíme to tak, jak challenge, čo je to. Beda rýchlejšie. Lebo behaj musia všetci, ale mohli by sme trocha asi to pohnúť. Ale Ferdy, ty a Envy budete behať se mnou. Behať kam? Pojď sem, tady na psa. My tady budeme vždycky startovat. Rozdělíme se do dvou skupin po třech. Ty budeš se mnou a se Envym. Poběžíš první. To bude tak, že... abys si viděl tu mechaniku. Tady máš tyhle ty tři trůhelníky. Jo? Vevnitř, když se podíváš, pojď sem tady ke mně. Jo. Tady, Ferdy. Jo. Tady se podíváš, tady máš 6 takových kulí teďko, no jo? Teda 9. A nás venku, když poběžíš, nás venku nezajímá soubce, ale zajímá nás jenom řada. Což znamená, že ty zahlásíš buď to, že máš, ono bude ten jeden kruh, bude prostě červený. Ty zahlásíš, že máš buď to vrch, spodek nebo střed. A my, aby jsme to mohli otevřít tady, tak jeden musí být na té plošině, tady na to, na co už si stoupil. A ten bude střílet vždycky vrchní, ten trouhelník, a ten, který je dole, ten bude vždycky střílet spodní, ten trouhelník. A ten, jak kdo bude kde, aby střílel střed, ten prostředník? Když zahlásíš střed, tak... ty dva, co jsou tady venku, musí sestřelit to, co tam ty si nezahlásil, což je vrch a spodek. Jo, jasně. Když zahlásíš vrch, musí ten jeden sestřelit střed a spodek. Když zahlásíš spodek, ten jeden musí sestřelit vrch, ten druhý střed. Jo? Jakmile to udělá, tak se ti tady ta bariéra zmizí, tam bude taková gůle, kterou když proskočíš, tak si prodloužíš buff, aby si tam nezemřel. A poběžíš dál. Tyhle dva, co jsou tady, tak běžej s tebou a přeběhnou na slunce. V podstatě to jde ve směru hodinových ručiček. A tady to zopakujou znova. Jo, to samý. Co ještě oni tady venku musí udělat, je to, že pod těma trouhelníkama se spamne takový bubliňák. Toho, tento, co je dole, musí mailíčkem zabít, mailíčkem, ale okamžitě, jo. A ten, co je na té plošině, tak se mu spamne buď to nad těma ohněma, tady, anebo nad těchto těch podestech, vpravo a na levo, jeden cion a toho musí sestřelit, normálně se sestřelí. Jo, a posunu se oni dál. A to budeš robiť potom aj ty. A ty, protože poběžíš první, tak to bude tohleto pro tebe celý, ty vlastně vyběhneš ven, pak s tím doběhneš sem do středu. Tady... Sorry, já vůbec nevím, kde mám běžet, jako za těma trouhelníkama nebo tady? Tady budeš u psu. Pojď se, my začínáme vždycky na psech. Takže já budu vevnitř, vyběhnu sem normálně doleva. Tady to vykrýme a tady se ti spamne kule. Tu vezmeš ečkem. Sem vojdeš a to tě teleportne sem na tuto čtu. To ti teleportne dovnitř, tady máš budeš, start. Stať budeš tu. Jo? A ty hned uvidíš nějaký symbol. No jasně, nějaký ty symbol. Pověš pes hore a oni vedia, že mají strieľať stred a dole. Red goes a ten, čo je vždy na stĺpe, vždy strieľa vyššie k vrchu, a ten, čo je vždy dole, tak strieľa ten spodný. Čiže ty, keď budeš na stĺpe, budeš strieľať vždy vrchný symbol. Ten, čo bude dole, bude dávať len toto sundate, on prebehne, spavne sa ti tu oný, psion. Čiže sem sa prichystáš, tu na toto miesto, a v momente, ak sa spavne, dojdeš k nemu, dáš mu facku. A utekáš na druhé miesto sem. Medzičasom on už tam hore bude stáť, nervózny, bude tu načakať na ďalšie. Zasa povie slnko, stred, tak ten na stĺpe dáva horný, ten dole dáva dolný. Dáš sa zasa, zabiješ, dáš facku.
A zase to ide, to je jedno, čo to je, to vždy, vy pôjdete spolu všetci, vy budete sa spolu presúvať. Takto sa obehneš všetky symboly, čo sú tu, a potom vybehneš von na tom poslednom a bežíš sem do stredu, dobehneš a sem to placeneš, to budeš mať takú gulu vlastne celý čas. A sem to normálne Ečkom položíš. Ne, tam dobre? To položíš automaticky bez Ečka. No, dobre, tak bez Ečka. A potom sa zasa všetci stiahne, najprv sa vždy všetci stiahneme sem dovnútra, nahitujeme si tie mobky, čo vybehnú, nezabíjať, nahitovať len, aby boli na zomretie. Keď sa povie, že sa ide, tak sa vyjde von, zostrelí sa všetko, čo tu je, občas vybehne zľava alebo zprava, môže vybehnúť taký veľký kolos, ten sa sundá. A ten, čo bol hore na stĺpe, bude tenkrát dole. Ten, čo bol dole, bude bežať, alebo neviem, dávali sme zo stĺpu bežiť. Ty vole, ja už to nepamatujú proste. No ja ti poviem až, čo treba. No tohle už neříkej, on pobeží první. Jo, ale aj tak potom bude musieť byť niekde. Nemôže na plošine. Pak pôjde na plošinu a pak pôjde dolu. Okay. A v zásade sa pokračuje, takže keď budeš hore na plošine, tak tvoja úloha je... To všetko řekneme vždycky ešte pri tej hře, aby si to mal dělat. Tvoja úloha potom, keď zostrelíš ten daný silbol, daj si nejakú autorajflu, budeš autorajflu strieľať. A vždy musíte strieľať spolu, keď budeš strieľať sám, tak to neustrieľaš. Tie symboly, lebo vy musíte tie symboly zostreliť, aby zmenili farbu a jemu sa tam vlastne otvorí ten oný. V tom momente, ak to zostrelíš, tak preskoč na tento druhý a otoč sa naspäť. A uvidíš tam niekde toho bubliňaka, toho zostrelíš. Pravdepodobne. Tože ne míličkem, jo? A míličkom iba toho dole. Míličkom sa sundáva ten, čo je dole. A tí, čo sú hore, tak to ti ešte aj zostreli, aké to chalani. Po prípade. Ale určite ho treba sundať, lebo keď to nedáš, tak vlajkneme. Jo, už mi asi teče krem z nosu, tak... To som si myslel. Ešte počkaj, ešte to bude zábavnejšie. Poď sem. Tady, potom když sa to všechno doběhne, tak nad každým tímhle tím chobotem je gule. A ta se musí vzít Ečkem. Jo? To tě portne na začátek do toho, kde si běžel jako poprvý. Akorát tam budeme úplně všichni. A ty otvory jsou všechny průchozí. Akorát ve třech z těch otvorů jsou ty buffy, ty kule, ty co bereš. A aby jsme mohli doběhnout všichni, tak se to dělá tak, že tři zase, to je zase jeden ten tým, bere první na první instanci, pak na třetí a pak na pátý. A ten druhý tým bere na druhý, na čtvrtý a na poslední, kde probíháš tím cílem. A pak už je to finish, doběhneš tady do středu, automaticky se tam dá ta kule a takhle musí proběhnout, jak se to říká, takhle musí proběhnout minimálně tři, když se nic nepodělá předtím. Tam má full heavy. Sekírky ve středu. Šťastný člověk, já ne. Jor, hosně. Prime? Přece to k něčemu bylo tady. I will move to another city in 10 hours. To my natives. Zu Hause. Blin. Home, sweet home. Yeah. Drinking with my mother, my stepfather. Nice. And no brother and sister? They are not my native brother. I mean, there we go. Native brother. Native. I mean, we have the same mother, but not the same father. I will be on the ground. Pes, střed. Kalich, střed.
sekery hore. Slunko hore. Takže... S hore. Kalich střed. Slunko střed. Sekery vrch. Super. A už to jde. I see it. I have a minimap, Russia. You can't cheat on me. I want drink so fucking hard. Alcohol. Gin. London gin. With the Sprite of 7. Dostal. Od toho naši 30 ročný gin, tylko 60. Now I will be on the play. Wait, where's the teacher? Jen vy. No, žijem. Kalich střed. Pes hore. Sekvi dole. Slunko dole. Dole? Yeah. What is dole. No. Pes dole. Pes dole? Dole. Ah, amo, sorry. Kalich střed, rychlo. No, tam nič. Tak 4 ho musia dobehnúť. Slunko střed. Čo tam do dole? Slunko střed. Jo, jo. Facku. Střed, hore. A pozor, té podlahy se rozpadají potom. Tam, co je to šedivý, tak to tam nebude. Pravá středna. Pravá dolní. Pravá, pravá hore, da. Why not? Spodek. Ty pičo. Já nevím, co jsem posral. V pohodě, v pohodě. Nic, jenom ti to bouchlo. Pravá středna. Berte klidně. Já jsem dobrý. No a já to nedoletím. Nedoletím. Guardian down. Oh no. Čtyři musel zvenout. I'm running. To jsou všichni. Andrej, the last one. Complete ambition. Wow. Easy. Yes. First try. Není možná. Pizdiec. Pojďte ještě na klič. Tak to jsem už dlouho nerobil, ty kokosy. Klasika, ne? Mob Justice. Jsme dali challenge. Čo? Oh, challenge? Challenge. Yeah, this was a challenge. Poté bonus loot. Everybody need to be on the ones. Ale já jsem s Emblem.